poprvé uslyšel hlasy, když studoval vysokou školu. Po ní se potkal s výkyvy nálad. Tak se říká střídání manických a depresivních fází při bipolární afektivní poruše. Většinou všeobecně se projevuje tím, že vlastně prožíváte ty manické fáze, jako kdy jste jako velmi jako hyperaktivní, prožíváte taky extatický jakoby fáze, kdy jste opravdu jako prostě bůh jako všeho možného. A zároveň vlastně pak to sklouzává do těch jako těžkých depresivních jako fází, které se vlastně můžou projevit i vlastně tou halucinací, ať už sluchovou nebo vizuální. No. Besedu o bipolární poruše a schizofrenii uspořádali studentky medicíny z organizace IFMSA jako součást výstavy Grafik Příběhy bláznosti. Chtěli tak vyvrátit mýty i o lidech, kteří těmito nemocemi trpí. Ve společnosti pořád ta stigmatizace lidí s duševním onemocněním je, ale co my jsme se setkali, tak byli všichni ochotní sdílet ten svůj příběh a byli rádi, že se o tom někdo bude moct dozvědět. Na vernisáži se návštěvníci dozvěděli více o vybraných diagnózách, ale hlavně seznámili se s příběhy lidí, kteří těmito nemocemi trpí. Pro tuto výstavu studentky spolu s organizací Nevypust duši vytvořili panel o tom, jak nemoc včas odhalit a jak pomoci svým blízkým, pokud zrovna podobné problémy zažívají. Existuje tady taková prevence, kterou nazýváme duševní hygienou. A začíná to už o nějaké péči, o svůj třeba spánek, i o svoje tělo, o cvičení, ale pokračuje to potom, jak pečujeme o svoje emoce. Výstava je zaměřena na 9 diagnóz. Jsou to například deprese, panická porucha nebo mentální anorexie. Grafiky, které namalovala Karolína Krištofová, budou vystavené v sále Břetislava Bakaly do 23. června. Pro Muni TV Petr Uhlíř a Anastasie Kryušenko.